Magnesia Litera, nominace. Vladimíra Valová, Do vnitrozemí. Krátké povídky třebíčské autorky jsou jasné, zdrženlivé a ostře vypoentované. Zatrpklý učitel v důchodu, zdravotní sestra flirtující s bezdomovcem. Drobné sekvence z všedního života na maloměstě jsou přesně nasvícené a občas bolestně stručné. Nepostrádají však posmutnělý humor. Zda kniha vyhraje, sledujte 4. dubna ve 20:20 na Artu.